Tak jo, jo, nějakou dobu jsem nebyl ve vesnici, takže konečně se tady vracím a jo, stará dobrá vesnice a co to má znamenat? Každopádně čau, já jsem Dixi a vás vítám u dnešního videa, no a jak už si můžete všimnout takhle z dálky, tak tam se něco zvláštního objevilo, nebo respektive to tam vesničani museli postavit a vypadá to jako velká hlava, která je takhle ve tvaru vesničana a vesničani, co to tady je? Vy jste tady postavili vlastní hlavu hnedka vedle mého domu, proč se to vlastně udělali? A takže ty si konečně dorazil, no ne, tady tohle je speciální úkryt pro případ, že by tady byla nějaká zombie apokalypsa nebo nějaký podobný problém. Oh, aha, takže zombie apokalypsa nebo něco takového. Hele, tak to zní docela dost zajímavě. Jdeme se tady na to podívat. OK, vypadá to, že tady mají nějaké bugry a tak dále. A jo, tady mají dokonce vstup, co se nachází uvnitř, ty jo. Dexter, jestli chceš, tak ti klidně ukážu vnitř. Co, vestičane? Jo, hele, tak celkem by mě to zajímalo, tak jdeme se tam teda podívat. Tak, co to tady máte? No, takže, Dixie, tohle je první patro našeho bunkru, tedy jsme dali jenom postele, protože jsme si říkali, že bude určitě potřeba, aby se měl každý vestičan, kde vyspat. Jo, to zní celkem dobře, akorát řekl bych, že by se tady dalo dát i více věcí, aby tady ten prostor byl nějak lépe využitý. Um, co tím chceš jako říct? No tak na celé tohle patro, že jste dali jenom postele, jako postele se samozřejmě hodí, ale dali by se tady dát i nějaké další věci, že jo, například nějaké truhly nebo něco takového, prostě aby tenhle prostor byl maximálně využitý. No tak to je možná pravda, no každopádně, hele, po tomhle žibříku když tak vyšplhej a můžete ukázat i další patro. Tak jo vesničané, jdu se na to podívat. Tak, co tady máme? No, tady jsme se rozhodli dát nějaké truhly a do nich věci, které by se mohly hodit. Okay, takže tady máte truhly a co to? Tady jsou kamenné nástroje, tady je jenom mrkev, tady jsou nějaké dřeva, kablestony a tady dokonce není nic. Vesničané, ne, když tohle absolutně není dostačující. Jak to myslíš, vždyť tohle nám bude stačit, když bude nějaká nouze. No tak to bych rozhodně neřekl, vždyť tady tyhle nástroje jsou jenom kamenné, jídla tady taky tolik moc není a nějaké bloky, No, hele, dalo by se tady dát mnohem více věcí a mnohem lépe by se to dalo vylepšit. Dixty vážně? Hele, chceme to tady mít co nejlepší, takže nemohl by si nám s tím, když tak pomoct? No, jako, dalo by se to nějak zmínit a zlepšit. Každopádně potřebovali bychom docela dost věcí. No, Dixty, tak to není problém, seženu cokoliv. Hele, víš co, tak já ti nadiktuju, co teda všechno bude potřeba a e, budeme to muset objednat. Tak jo, Dixty, jdeme to nějak vyřešit. Tak jo, společně s Vestičanem jsme se domluvili, a sehnali jsme tady tyhle speciální věci, které budeme potřebovat na to, aby jsme malilinko vylepšili tady tuhle základnu, že jo. Takže já si rovnou vezmu tady tyhle diamantové věci a tyhle budeme používat samozřejmě na to, aby jsme to tady hnedka takhle nějak vylepšili. Takže já se pokusím tady rozbít nějak tady tyhle bloky a potřebujeme tady dát takové trošičku lepší dveře přece jenom. Takže dáme to nějak takhle a dáme tady teďka tady tyhle ty veliké, takže dáme to nějak takto, no a můžeme tady vrátit tyhle bloky, bohužel ve sličení to budou muset potom ještě nabarvit, no to nevadí, tak a zničily se nám tady tyhle žebříky, takže to takhle v rychlosti opravíme. A jdeme rovnou takhle nahoru a tady nahoře je potřeba docela dost věcí upravit, takže na to jsem celkem zvědavý, jak se nám to vydaří, takže já bych si takhle vzal hnedka tyhle security kamery a dáme jednu tady, jednu můžeme dát tady, samozřejmě to se nám bude taky rozhodit, zavřeme takhle dveře a oni když jsou otevřené, jo, tak je to zhruba takhle, takže vezmeme si tady tyhle z ty spajky a zkusíme je tady dát, tady jak jsou ty dveře, tak to bohužel dát nemůžeme, ale tak nevadí, můžeme to dát aspoň takhle do okola. Takhle bych to dal. Zatím tady jsou ještě ty bagry, ty tady potom nebudou. Dobrý, to jsem dal trošičku špatně. E, to tady potom nebude, tyhle stroje, takže to tady budu moc ještě doplnit. Takže zatím to uděláme jenom takhle, kde to půjde. Tak, dobrý. A tady už mi to zasahuje do baráku, takže tady to budeme muset udělat trošilinku, trošilinku jinak, nebude to úplně tady symetrické, ale to vůbec nevadí, že jo, protože hlavní účel téhle základny je to, aby to bylo bezpečné. A to bude celkem splňovat, takže tady si vytvoříme ještě takovýhle prostor, a tady to takhle nasazíme perfektní, tak jo, to bychom měli, teďka si tady vezmeme tyhle žebříky a půjdeme rovnou vylepšit nějakým způsobem ten vnitřek, protože to je taky samozřejmě potřeba, tady tyhle skříňky rovnou si vezmeme a dáme je někde tady, protože tady je nevyužitý prostor docela dost a hodili by se nám tady nějaké skříňky takhle, ať tu máme co nejvíce jakoby prostoru na to ukládat věci. Tak a jdeme rovnou tady dát ten žebřík, jak jsem říkal, protože my uděláme jednu takovou speciální věc a to je to, že to tady vyvedeme až úplně nahoru, tady potřebuju rozbít tuhle páčku, tu páčku dáme když tak potom nikam jinam, tak dáme tady tenhle žebřík, páčku můžeme dát tady, takhle to hezky zapneme a tady to takhle prokopeme a jo, dobrý, vypadá to, že už jsme se dostali až úplně nahoru, tak jo, máme takhle dodělaný žebřík a teďka já si rovnou Vezmu více těch věcí, ať furt nebusím toho takhle přibíhat. Takže budeme rozhodně potřebovat všechny věci, že jo postupně. Takže já si jich vezmu co nejvíce, co teďka využijeme. Tak jo, tady ty zbraně rovnou můžeme. Tady do truhly přenes, takže já takhle nahoru hezky vylezu. A tady tyhle truhly jsou skoro prázdné, takže to musíme hnedka napravit. A když přijde nějaká zombie apokalypse nebo nějaká katastrofa, tak se nám to určitě bude hodit. Plus ještě tady dáme nějaké boxy, kdyby náhodou jsme měli málo místa, tak ať můžeme něco dát i do tohohle. Jo, myslím, že to tady celkem vychází. No, a teďka se rovnou vrhneme na tu další patro, které jsem udělal tady na střeše, nebo respektive teprve udělám. A spočívá to v tom, že tady dáme takovéhle bloky a samozřejmě mezi to tady dáme tady tyhle osnaté dráty. Tak, jeden osnatý drát, další. Tady do rohu to není potřeba ani dávat, takže uděláme to nějak takhle. Tak, dobrý a vlastně mělo by to tady být relativně bezpečné, protože kdyby tady náhodou někdo lezl takhle po té stěně, nevím kdo by tady úplně mohl lézt, ale i kdyby náhodou, no tak nějakým způsobem je to aspoň tady zastaví, že jo, takže dáme to tady úplně všude a moc nám toho nezbývá jo? těch osnatých drátů, možná jsem si jich měl vzít více, tak, ale nějak to vyšlo, jo, paráda. A vypadá to, že hnedka, už to tady vypadá trošičku líp, no a takhle odsud můžeme samozřejmě mít pořádný rozhled, co se děje v okolí a zároveň taky uh, budeme moct odsud střílet, že jo? No ale jdeme zase zpátky. Tady ten vršek teda máme rovnou dodělaný, Tady ještě máme nějaké speciální barikády a tak dále. A máme tady tyhle TNT a obsidiány. Já jsem měl původně v plánu, že my tady můžeme udělat takovou menší nouzovou, jak tomu mám říkat, no, takovou menší nouzovou komoru. Já tady budu potřebovat si udělat trošičku místo, tak. A uděláme to někde tady. Bude to z obsidiánu, že jo? protože ten je hodně pevný. Uděláme to nějak takto. Tak, e teďka budeme potřebovat tady dát tyhle z ty dveře. A musíme si půjčit nějakou páčku. Třeba tady tuhle, jo, takže jsem mi tam nakonec nemusel dávat, nevadí. Každopádně tohle bude na páčku. Tady dovnitř dáme jednu takhle truhlu. A do téhle truhly dáme ty TNTčka a takhle to zavřeme. Takže kdyby byla nějaká nouze, tak si můžeme dostat pro TNTčka tak dobrý. A zbytek samozřejmě můžeme naházet tady, ještě zlaté jablka, nějaké jídlo navíc, tady máme ještě chleba a zajdeme pro zbytek věcí, které jsme tam nechali, protože ještě nám tady toho zbývá no celkem dost, těch týntýček které máme více, jo a tady je ta ztracená páčka, tak dobrý, máme tady nějaké brnění, ty se samozřejmě budou hodit, tak to můžeme dát kdykoliv prakticky, takže jedno brnění, tady máme nějaké štíty, tady máme speciální meč, no ty novou nástroje nejsou úplně tak dobré, ale tak lepší než nic, tady vrátíme ty TNTčka a jdeme ještě pro ty úplně poslední věci, no a myslím si, že už to máme teďka nějakým způsobem jakoby vybavené, nebo je to minimálně o dost lepší, než to bývalo předtím, tak. A dáme si tady hezky to brnění, takhle. Tak dobrý, naházíme to sem. Jo, tady máme ještě jídlo a můžeme tam dát i ty zbývající věci, které jsme nevyužili, ale můžou se ještě hodit. Tak tady máme tu páčku, kterou já vrátím tady. No a pomalu, ale jistě už nám to tady začíná nějak vypadat, že jo. Takže řekl bych, že ještě můžeme tady dát takovou menší barikádu. A jo, tím pádem to máme celé takhle hotové a řekl bych, že to není vůbec špatné. Tak jo, hele. Jdu takhle za vesničanama a uvidíme, co na to budou říkat. Tak co vesničani, jak se vám to líbí? Vidím, že jste tady takhle z dálky pozorovali moji stavbu. No, Dexty, řekl bych, že je to mnohem lepší, než to bývalo předtím. rád, že si nám pomohl to takhle vylepšit. Jo, vesničani, rádo se stalo. Přece jenom je to pro stav noze, takže je důležité, aby jsme to měli správně vybavené a hlavně bezpečné. Tak jo, nicméně, tohle už by bylo z dnešního videa všechno. Já doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, tak nezapomeňte zanechat odběr, like a zvoneček, pokud ještě nemáte. No a uvidíme se u nějakého dalšího videa. Zatím, čau.